vážení kolegové, já si dovolím oficiálně začít náš program, dnešní webinář Národního pedagogického institutu ve spolupráci s Ministerstvem školství, který se bude věnovat systému jazykové podpory na středních školách a dostanete nejaktuálnější informace z ministerstva, jak letos nastavovat podporu a jaké jsou možnosti. Náš program bude takový, že nás tím systémem jazykové podpory a letošními jeho mantinely provede kolegyně paní doktorka Černíková z ministerstva školství, která je ministerskou radovou na odboru středního, vyššího odborného a dalšího vzdělávání a za přípravou tohoto systému stojí, takže je tou osobou nejpovolanější a na ní bude navazovat kolega z Národního pedagogického institutu, pan magistr Radim Ošmera, který je odborným garantem pro oblast výuky, oblast češtiny jako druhého jazyka a ten doplní informace k systému o základní informace k tomu, jakým způsobem a kde najít důležité informace k výuce češtiny jako druhého jazyka. Poprosila jsem ho, aby vlastně doplnil Marii s tím obsahem k češtině jako druhému jazyku. Takže to bude náš dnešní program. Prezentaci dostanete k dispozici, máte k dispozici chat, ale poprosím vás, pokud budete mít nějaké otázky, rozmyslete, jestli je napíšete do chatu, protože když jsou v chatu, tak si je kolegové často nestihnou přečíst a do toho chatu se odpovídá. Samozřejmě odpovíme, ale je lepší možná to říct, nebo prostě říct to do pléna, protože je nás tu 114 a nemáme všichni čas koukat do toho chatu, takže je lepší, když se ta otázka potom položí, protože všichni slyšejí i tu odpověď. Tak to jenom na rozmyšlenou pro vás, ale samozřejmě do chatu otázky psát taky můžete. Když nestihneme zodpovědět otázky v chatu, tak jsem s kolegyněmi domluvená, že po skončení webináře se s nimi ještě otázky projdu a to, co nezodpovíme, ještě zodpovíme a dáme vám vědět všem do mailu a to já zařídím a iniciuju. A ještě vás poprosím, tím, že se nahrává, tak kdo chcete být na záznamu, tak si nechte kameru, kdo nechcete, prosím, vypněte si kameru a když budete potřebovat, klidně můžete zapnout a zase položit otázku i s obrázkem. Takže je to na vás. A to je asi všechno a dám slovo Marušce Černíkové a děkuju za spolupráci a přeju vám příjemnou hodinku s námi u tématu. Máš slovo, Maruška. Děkuju, já moc děkuju za představení, které bylo hodně eufemistické. Jsem sice osoba povolaná, ale povolaná pouze 2 roky, protože vlastně ten systém jazykové přípravy ve středním vzdělávání není dlouhý, tudíž všechno úplně nevím. Ještě mě poslouchá kolegyně Barbora Krčmářová, která má na starosti přijímací řízení, takže konkrétní dotazy případně zodpoví ona. Tento webinář navazuje na ten, co jsme konali v předchozím roce v září, kdy ta bezplatná jazyková příprava začínala. Letos se podařilo bezplatnou jazykovou přípravu ve středních školách prodloužit zase pouze o rok, vyšla 1.9.2023, nabyla účinnost vyhláška číslo 266/2023, která mění vyhlášku číslo 250, která měnila vyhlášku 13 o středním vzdělávání. Je to velmi komplikované, ten název, no nicméně podařilo se po opravdu velmi dlouhých jednáních s ministerstvem financí dostat se do bodu, že ta vyhláška nabyla účinnosti. Všem se omlouváme, že jste se to dozvěděli tak pozdě. Ta jednání byla velmi dlouhá a bohužel se opravdu dojednalo až téměř za 5 minut 12, tudíž na konci srpna. Vyhláška má opět pouze omezenou účinnost. Financování bezplatné jazykové přípravy ve středních školách pracuje ve stejném módu jako v loňském roce.
konkrétní postupy stanoví krajský úřad. Krajský úřad bude postupovat obdobně jako v loni. Dle směrnice číslo jednací je uvedeno. Finanční prostředky se poskytují v závislosti na počtu skupin a rozsahu jazykové přípravy a počtu žáků ve skupině. A kraj to financuje z rezervy krajských úřadů. Nejsem odborníkem na financování. Pokud budete mít nějaké dotazy, ráda si je poznamenám a předám kolegům, kteří mají na starosti financování regionálního školství. Pokud se týká vykazování, tak je to obdobné jako v loňském roce. Je to vlastně, ten slide jsem použila úplně z té loňské prezentace, nic se tam nemění. Do týdenního rozsahu přímé pedagogické činnosti se budou zahrnovat i případné hodiny k zajištění jazykové přípravy. Pokud jazykovou přípravu zajišťují pedagogickí pracovníci na dohodu konanou mimo pracovní poměr, mzdové prostředky se vykazují v ONK a níže máte veškeré informace k výkazu, ke zdrojům financování. Všechno bude obsaženo i v metodice, která na našich webových stránkách je zveřejněná metodika, která platila v loňském roce, a během pár dnů zveřejníme aktualizaci pro tento školní rok. Z hlediska organizačního jsou pouze dvě změny oproti loňskému roku, a to, že na vzdělávání má nárok žák, který se vzdělával v České republice nejvýše 24 měsíců před podáním žádosti, nikoli tedy 12 měsíců, jako bylo předešlé právní úpravě. A celková délka jazykové přípravy žáka je nejméně 100 hodin a nejvíce 400 hodin po dobu nejvýše 20 měsíců výuky. To značí, že na tu jazykovou přípravu mají nárok i žáci, kteří se vzdělávali, kteří měli v loňském roce. Ale samozřejmě musí být splněna ta podmínka nejvýše 24 měsíců před podáním žádosti, že se vzdělávají v České republice. Teď proč jsme chtěli prodloužit bezplatnou jazykovou přípravu? Víme, že počet žáků cizinců ve středních školách stoupá. K 31. březnu se vzdělávalo cirka 3400 ukrajinských žáků ve středních školách, ale dle statistik ministerstva vnitra bylo v květnu v České republice žilo cirka 19 000 osob ve věku 15 až 18 let. Takže když jsme si dělali propočty a vycházeli bychom z května 2023, tak v České republice žilo cirka 16 350 mladistvých s dočasnou ochranou, kteří v případě přijetí na střední školu by mohli čerpat jazykovou přípravu. Takže o to větší zájem jsme měli, abychom minimálně pokračovali v tom systémovém zajištění, které bylo z loňského roku. Těch osob, které se vzdělávaly, které využili tu bezplatnou jazykovou podporu v loňském roce, nebylo mnoho. Využila ji cirka čtvrtina ukrajinských žáků. Ale v loňském roce ještě bylo možno platit bezplatnou jazykovou přípravu z Národního plánu obnovy, což již není možné v letošním roce. V té tabulce jsou počty skupin, které byly realizovány v loňském roce, i počet žáků, kteří se ve skupinách pro jazykovou přípravu vzdělávalo.
samozřejmě nejvíc jí byla v hlavním městě v Praze a ve středočeském kraji, hodně též v Ústeckém, jihomoravském kraji, ale tato čísla, co jsou prezentována v této tabulce, nevykazují takzvaně 100% přesnost, protože nebylo vždy jasné, z jakých finančních prostředků se ti žáci vzdělávali. Hlavní město Praha vykazuje ten počet žáků, které se vzdělávalo v jazykové přípravě, nízký, ale víme z našich informací, se hodně té bezplatné jazykové přípravy bylo hrazeno z Národního plánu obnovy. Víme, že se postupně mění klima ve školách tím, že narůstá počet žáků cizinců, kteří se vzdělávají ve školách, tak už v těch skupinách nejsou jeden, dva žáci, ale je jich tam víc. Na minulém webináři jsme diskutovali otázku nejvyššího počtu žáků cizinců, je-li to 5, jak nevím. Možná, že pan kolega Ošmera k tomu bude něco říkat. V chatu byla otázka, zdali se připravuje koncepční řešení v podobě nultých ročníků. Ano, meziresortně o tom jednáme, ale zatím ta legislativa není připravená a domnívám se, že s ohledem na finanční prostředky, které jsou spíše omezené, ta realizace ještě nějakou dobu potrvá. A teď v této části prezentace bych se měla věnovat tomu, jak by ta bezplatná jazyková příprava měla probíhat. Ale já jsem zejména vycházela z těch dotazů, které byly v chatu, a velice často používám metodu otázka a odpověď na ní, takže vycházím zejména z toho, co jste chtěli vědět vy. Takže pokud se přihlásil někdo na ten webinář a ještě nerealizoval jazykovou přípravu, tak možná mu tam některé informace budou chybět, ale já jsem se zase nechtěla opakovat. Takže zde vzdělávat, byl dotaz vzdělávat ukrajinské žáky v kurzu bezplatné jazykové přípravy, když se jí vzdělávali v loňském roce, tak odpověď je ano. V případě, že se nevzdělávají v České republice déle než 24 měsíců a jejich a celkově nesmí to penzum jazykové přípravy překročit 400 hodin financovaných té novelizované vyhlášky číslo 13. Pozor, nezapočítávají se tam ostatní dotační tituly, takže nezapočítává se do toho Národní plán obnovy, OP, jak, jestli už, nebo nějaká další jazyková příprava. Takže dle mého názoru, podle mě z praxe, asi všichni, kdo se vzdělávali v loni, tak budou mít možnost se vzdělávat i letos. Pokud tuto podmínku nesplňují, tedy nesplňují podmínku, že by tu byly kratší období, že by se v České republice vzdělávali kratší období než 24 měsíců, tak zůstává to, že se mohou připojit do již stávající skupiny, s tím, že samozřejmě jako jejich přítomnost nesníží kvalitu vzdělávání. Podmínky pro vznik skupiny zůstávají stejné. Minimálně skupina vzniká, když je do ní zapsáno minimálně 5 osob, které se vzdělávají v České republice ne déle než 24 měsíců. Potom, stejně tak jako v loni, lze do té skupiny zařadit i ostatní žáky, cizince, pokud to potřebují,
či případně i žáky české národnosti, pokud se vrátili ze zahraničí a opravdu jejich jazyková úroveň češtiny je nízká a opravdu tuto podporu potřebují. Potom v případě, že je v kraji pouze jen jedna skupina ve správním obvodu, tak neplatí podmínka minimálně 5 osob. To je, v každém případě musí být v každém kraji jedna určená škola. Tu určenou školu stanoví krajský úřad. Seznam bude vyvěšen na našich webových stránkách, co máme webové stránky pro střední vzdělávání, tak tam víte, že je i odklik na vzdělávání žáků cizinců ve středních školách. Teď se tedy opakuji, skupina vznikne při minimálním počtu 5 žáků, maximálním 15. Ve škole může být i více skupin, v případě, že by mělo být ve skupině 16 žáků a více s nárokem, pozor, s nárokem počítají se tam ti žáci, kteří se vzdělávají minimálně 24 měsíců v České republice, tak vzniká nová skupina. A pozor, v případě, že se v průběhu roku sníží počet žáků ve skupině pod 5, skupina i přesto bude fungovat do konce školního roku. Já vidím, že se tam někdo hlásí, tak mám odpovědět rovnou. Já bych nechala doběhnout tu prezentaci a pak se přihlášeného vyzveme k dotazům. Děkuji. Dobře. Teď žák si volí určenou školu dle rozvrhu, dle své dopravní dostupnosti. A mohou samozřejmě nastat i situace, kdy žák bude chtít navštěvovat školu v jiném regionu, než v nějakém se vzdělává. Pokud tomu nebrání prostorové omezení, může si žák vybrat jak školu, kde chce. Teď žák nebo jeho zákonný zástupce v případě nezletilého žáka musí vyplnit žádost. Lze pro tu žádost použít formulář z webových stránek, možná to ten odklik je, ten link je nahoře. Tu žádost zašle, může i elektronicky, ředitel kmenové školy, řediteli určené školy. Pak tam byl dotaz, co dělat s nedostatkem určených středních škol poskytujících jazykovou přípravu. Pokud si správně vzpomínám, tak to byl dotaz nějak ze střední zdravotnické školy s ohledem na specifiku odborného vzdělávání. Tak tady bych doporučila to, co je pod puntíkem 1, že žák může navštěvovat i školu v jiném kraji, než se nachází jeho škola, než bydlí. A že se může vzdělávat i online, tak doporučila bych případně se podívat, jestli nějakou určenou školou není i zdravotnická škola a dohodnout se, že by chodil, že by se vzdělával online v této zdravotnické škole. A potom ještě co s tím nedostatkem, v každém kraji musí být minimálně jedna krajem určená škola. Tak doporučuji se případně se kontaktovat s krajským úřadem a dohodnout se, zanalyzovat, jestli ten počet určených škol byl stanoven správně. Upozorňuji, že ta jazyková příprava má probíhat přednostně mimo dobu vyučování žáka. V době vyučování mohou probíhat nejvýše 3 hodiny týdně. Chápu, že je to logisticky složité, ale domnívám se, že by šlo zajistit, že by tento žák ze střední zdravotnické školy se vzdělával v jiné střední zdravotnické škole v jiném kraji. Je to samozřejmě jaksi věcí dohody, protože v jádru jazyková příprava může probíhat jak prezenčně, tak online,
tak kombinovaně. V každém případě cílem by mělo být vyjít vstříc potřebám žáka. Tak měli jsme část pro to, když jste určenou školou, a teď v případě, když nejste určenou školou, ale jste kmenovou školou. Takže ředitel kmenové školy má informovat zákonného zástupce nebo žáka do týdne po přijetí o možnosti jazykové přípravy. Chápu, že když je to všechno takto spožděno, že předpokládám, že teď jste asi v té fázi informování. Ředitel určené školy obdrží žádost a maximálně do 30 dnů zajistí, aby žák mohl začít využívat jazykovou přípravu. Teď upozornění, žák má na zařazení nárok, ale té výuky se nemusí účastnit. A ředitel kmenové školy, vlastně ten, který by měl žáka nejlépe znát, nebo lépe znát než ředitel určené školy, by měl navrhnout úroveň jazykových znalostí a žák může být v kmenové škole uvolněn na jazykovou přípravu mimo výuky. Teď tohle je pouze didaktické doporučení. Věřím, že o tom bude, se můžeme potom pobavit po těch prezentacích. Všichni učitelé by měli brát ohled na nedostatečnou znalost českého jazyka toho žáka. Samozřejmě nejenom ta jeho nedostatečná znalost češtiny se projeví nejenom v hodinách českého jazyka, ale i v těch hodinách nejazykových předmětů. Takže důležité je v nejazykových předmětech usnadnit žákům podporozumění, co nejvíce zařazovat praktické ukázky, pomáhat mu slovníčkama, vizuální pomocí, odvozováním, používat takzvané metody scaffoldingu, které znáte, které učitelé cizích jazyků znají z výuky metodou CLIL. A teď je novinka, kterou si dovolím mluvit už z toho důvodu, že v dotazech bylo několik dotazů na hodnocení. Tak nově v tomto školním roce se pracuje takzvaně s termínem adaptační fáze vzdělávání. Kdo patří do adaptační fáze? Adaptační fáze se týká těch žáků, kteří přišli do České republiky nedávno nebo se vzdělávají v České republice méně než 12 měsíců. A těchto žáků se týká možná úprava vzdělávacího obsahu. A pozor, nově u ostatních žáků je žádoucí, aby byli vzděláváni od září, od tohoto září, plně v souladu s příslušným rámcovým vzdělávacím programem, zejména s ohledem na závěrečné a maturitní zkoušky. Takže to, pro ty, kteří již se vzdělávají v České republice delší dobu, tedy již tady jsou minimálně rok, když se už vzdělávají minimálně rok, proč by se nemělo vypínat RVP, je zejména z toho důvodu, aby byli dostatečně připraveni na závěrečné zkoušky ve střední škole, jak závěrečné, tak maturitní zkoušky. Adaptační fázi vzdělávání je stále pro žáka důležité posílit jeho výuku českého jazyka, který může nahradit učivo vzdělávacích oblastí a vzdělávacích okruhů, které nemají dopad na profil absolventa a které lze pro profil absolventa považovat za zbytné. Takže žáci v té adaptační fázi vzdělávání nemusí absolvovat všechny předměty s ostatními žáky, ale mohou se
může docházet i k vytváření samostatných skupin. Stejné doporučení jako v loni, doporučuje se ponechání praktické přípravy. Tak, všechny tyto informace najdete na níže uvedeném odkaze na www.edu.cz. Hodnocení v adaptační fázi. Takže hodnocení závisí na tom, zdali se žák vzdělával dle upraveného vzdělávacího obsahu nebo se vzdělával plně dle RVP. Pokud se žák nachází v adaptační fázi a bylo upraveno RVP, tak se samozřejmě hodnotí podle toho, čeho se skutečně žák vzdělával. Tady upozornění, že pro nově příchozí žáky bude velkou změnou přechod z ukrajinského bodového hodnocení na hodnocení prostřednictvím známek. Doporučuje se proto využívat slovní hodnocení a průběžně vyhodnocovat adaptační proces. Důležité je individuálně zohlednit dosažený pokrok. Upozorňujeme stejně jako v loni z hodin jazykové přípravy, tedy z češtiny jako cizího jazyka, není žák hodnocen na vysvědčení, případně lze zohlednit pokrok ve známce z českého jazyka a literatury. Blíže vše najdete na www.edu.cz. Hodnocení po adaptační fázi. Pokud se žák vzdělává dle RVP, teda nebylo vypnuto, již většinou vzdělává se tu již déle, hodnotí se ze všech předmětů. Samozřejmě platí, že se vždy zohlední individuální dosažený pokrok a opět z hodin jazykové přípravy není žák hodnocen na vysvědčení. Pak jsem měla dotaz, jaká podpůrná opatření lze nabídnout žákům cizincům, aby neodcházeli ze vzdělávání. Takže na tento slide mohu odpovědět jedině jaksi mimo tu vyhlášku o bezplatné jazykové přípravě. Tady přesnější informace budete-li chtít, podívejte se na ty webové stránky, odkaz je dole. V každém případě, co platí, že pro čerpání podpory v rámci podpůrných opatření druhého a třetího stupně je třeba navštívit školské pedagogické zařízení. Pokud je žák nezletilý, musí ho doprovodit rodič nebo jeho zákonný zástupce. V případě, že dospělý neumí česky, lze využít překladatelských a tlumočnických služeb NPI, odkaz je uveden. V opatřeních v rámci třetího stupně má žák nárok na výuku češtiny jako druhého jazyka 3 hodiny za týden, nejvýše však 200 hodin. Úpravu vzdělávacího procesu, individuální vzdělávací plán a úpravu hodnocení. A těchto 200 hodin je nad rámec vyplývající z novely vyhlášky číslo 13. Tak dále potom může ŠPZ doporučit podporu asistentem pedagoga, zejména pro žáky s diagnostikovaným zdravotním postižením, případně prodloužení délky vzdělávání. Vše prosím najdete na těchto webových stránkách, kde je jednak podrobný popis a jednak takový letáček, který jsme vytvořili ještě před ukrajinskou krizí, takže některé věci, které se týkají osob žáků s dočasnou ochranou, samozřejmě neplatí, ale jinak ten letáček je platný a výstižný.
Pak tady mám slide k přijímacímu řízení. Dotazy potom by zodpověděla paní kolegyně Krčmářová. V průběhu školního roku mohou být z rozhodnutí ředitele školy dle standardní legislativní úpravy uchazeči přijímání do druhého ročníku a vyšších ročníků a pro ukrajinské žáky s dočasnou ochranou platí, že mohou být v případě dostatku míst přijímání z rozhodnutí ředitele školy nejen do vyšších ročníků, ale i do prvního ročníku. Doklady potřebné ke vzdělávání může žák s dočasnou ochranou stejně jako v předchozích letech nahradit čestným prohlášením. Případná další opatření mohou být stejně jako v loňském roce stanovena opatřením obecné povahy. Toto je zatím v jednání a samozřejmě by se týkalo přijímacího řízení, které bude na jaře 2024. Na základě doporučení ŠPZ k uspůsobení podmínek přijímacího řízení lze uchazeči ze zahraničí navýšit čas k přijímacímu řízení, doporučit podporující osobu předkladové slovníky či samostatnou místnost. Potom doporučení ŠPZ není podmíněno předchozím poskytováním podpůrných opatření v základním vzdělávání a přikládá se k přihlášce do střední školy. O prominutí zkoušky z českého jazyka může žádat žák ze zahraničí. Pardon, já jsem si to vypnula. Omlouvám se. My to vidíme. Zahraničí, dobrý, jo, vidíte. Jehož předchozí vzdělávání proběhlo mimo území České republiky. A blížíme se do finiše, protože maturujeme. Maturitní zkouška z českého jazyka, ta byla také předmětem vašich dotazů. Cizinci budou nadále skládat stejný didaktický test jako čeští žáci. I zadání profilové části maturitní zkoušky je pro cizince stejné. I z tohoto důvodu jsme posílili jazykovou přípravu a to penzum hodin výuky bylo navýšeno tak, aby všichni, kdo se chtějí vzdělávat, tak aby se mohli vzdělávat a mohli úspěšně zakončit střední školu. V případě žáků PUSPUP je třeba pro úpravu podmínek konání maturitní zkoušky doložit stanovisko školského poradenského zařízení. Případná další opatření mohou být stejně jako v loňském roce stanovena opatřením obecné povahy, opět je to jednání. A pokud se žáci vzdělávali v předchozích 8 letech alespoň 4 roky v zahraničí, mohou prostřednictvím přihlášky podat žádost ředitele školy o navýšení času a využívání překladového slovníčku u zkoušek společné části z matematiky a písemné části práce z českého jazyka. Pak tam byl konkrétní dotaz. Mohou si ukrajinští žáci vybrat maturitní zkoušce společné nebo profilové cizí jazyk ruštinu? Odpověď je ano, v případě, že se ve škole ruština vyučuje a že je uvedena v ŠVP daného oboru vzdělávání. Toto je velmi důležité, ten předmět musí být uveden v ŠVP. Že podmínkou není to, že by žáci museli výuku navštěvovat, ale to, jestli je uvedena v ŠVP daného oboru vzdělání. Teď jenom upozorňuji, že v případě, že je předmět uveden v ŠVP, ředitel má povinnost ho vypsat. Já si domnívám, že jsem maturitou skončila. Takže já vám tímto děkuji za pozornost a jsem připravena odpovědět na otázky a ty, co nebudu znát, tak jsem připravena si je poznamenat. Já děkuji za představení systému.
A já teda, my máme ještě jeden bod v programu, kolega Radim Ošmera ještě bude mluvit o doporučení k učení češtiny jako druhého jazyka, tak já bych mu dala těch 5 minut na ten vstup, protože jakmile se začnete ptát, tak už se k češtině jako druhému jazyku nedostaneme, a to říkám celá otevřeně, ale my přijdeme, že ty informace jsou důležitý. Takže jestli to můžeš v 5 minutách projít, jenom aby věděli kolegové, kam se mají když tak obracet na metodickou podporu a kde jsou pro ně připraveny další informace k češtině jako druhému jazyku, a hned potom spustíme přihlášené, takže kdo se přihlásí, tak já budu postupně dávat slovo, takže klidně už můžete být přihlášeni, protože ta fronta se tam prostě udělá a uvidíme ji. Takže není problém, když už se přihlásíte teď k otázce, abyste nezapomněli, že se chcete přihlásit. Tak Radime, máš slovo. Radim, Halko, není lepší teďka to pustit, než jako vypadá to, že jsou dychtiví po těch legislativních věcech. Ale jako stihnu to za 5 minut, jo? Ale já bych tě poprosila, jestli bys to přes jenom opravdu v 5 minutách prošel, protože pak už se k tomu nedostaneme a mně to připadá jako návazná informace důležitá jenom pro tu orientaci, kterým směrem. Děkuju. Vážené kolegyně, vážení kolegové, aby to bylo korektní, tak vážené učitelstvo. Můj příspěvek se jmenuje Specifika češtiny jako druhého jazyka pro středoškoláky. A protože máme velmi málo prostoru, tak já jen naznačím a navnadím. Čeština je jazyk, kterým zde hovoříme, a ve škole se o tom jazyce učíme a učíme se skrze něj. Učíme se skrze něj a tím se ho snažíme kultivovat, poznávat. To je podstata češtiny ve škole pro Čechy. Uvažovat o jazyce a skrze ten jazyk se citlivě dotýkat světa kolem. Tato stejná čeština je ale pro někoho jazykem, který neumí, je nástrojem, který neumí používat. A takový člověk se nemůže o tomto jazyce učit, nemůže ho kultivovat, musí se ho naučit používat. Je to podstata češtiny jako druhého jazyka. Postupně, v krocích, s ohledem na časové možnosti. Naše i toho jednotlivce. Hodně nám v těch prvních krocích mohou pomoci učebnice. Ale není to samospásné. Tím je dáno první specifikum. Čeština pro Čechy není totéž jako čeština pro cizince, a na to máme různé webináře. Například ty, které jsou uvedeny dole. Webinář Výuka češtiny jako druhého jazyka pro středoškoláky. Tam se tímto zabýváme podrobně. Pokud vás to zajímá, přihlaste se, tam budeme podrobnější. Rád bych řekl, že další specifikum je věk, tedy ten středoškolský. Ale tady už musím k tomuto A říci také B. Je vhodné si občas připomenout, že středoškolák je člověk a jeho učitel je také člověk. A to je bod, od kterého bych rád začal jakoukoliv didaktiku. Odskočíme si k velrybám na chviličku, na malinkou chvilku. Jak asi mnozí víte, velryby spolu komunikují na dálku. Celé rodiny, široké rodiny a příbuzní do několikátého kolene spolu udržují kontakt na tisíce a tisíce kilometrů. Denně spolu hovoří, i když jsou na své vlastní cestě. To je důležité. Nestrácejí kontakt. To je znovu důležité. Nestrácejí spojení a používají k tomu různé prostředky. Dříve se myslelo, že využívají pouze šíření zvuku s vodou. Ale oni používají i zemskou kůru. Díky zemské kůře spolu dokážou udržovat kontakt po celý život, kam se hrabe náš Facebook, Instagram a TikTok. Důležité na tom je ale něco úplně jiného. Důležité na tom je, že každý pluje svou cestou a někdy se někde potkají a pak se zase rozejdou. A to je to, co nás může inspirovat. Výchozím bodem není to, že já jsem učitel a oni moji studenti. Výchozím bodem je to, že jsme lidé a můžeme zůstat v kontaktu, i když jsme každý na své cestě. A na té hodině, kde jsme spolu, kde se setkáme, tam to může proběhnout. Ale nemůže to proběhnout, pokud nejsme, může proběhnout to setkání, ale nemůže proběhnout, pokud nejsme propojení. Ale jak se může propojit někdo, komu je 16, s někým, komu je 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100? To se může stát, ale nikoli díky zemské kůře, když samozřejmě do jisté míry také někdy, ale díky tématu. A to je druhé specifikum, téma. Je to něco, co mě může propojit s tím druhým na druhé straně lavice, a není to naše role učitele a žáka. To mě nepropojí. Podmínkou je ale to, že já jako učitel se chci něco dozvědět.
A to, že mě zajímá, co si o tématu myslí jiná generace. A zároveň také to, že mě zajímá, jak nějaké téma prožije někdo jiný. Nejenom, co si o něm myslí, ale jak to téma, které já přináším, prožije. Ten kulturní náraz je tam velmi zajímavý. Téma se dají rozdělit na dvě skupiny. První jsou sociokulturní kompetence. Musí se naučit v Česku komunikovat, pohybovat tak, aby se tu nestratil, anebo aby se choval integrálně se společností. Když svoje žáky naučíte zdravit pana ředitele větou dobré ráno, veselý dobytku, tak je to sice jazykově správně, ale může s tím narazit. Druhou skupinou jsou témata, která jsou zajímavá. A tu první skupinu dávají spíše učebnice. Tady na ní odkazují například učebnici Levou zadní online. A tu druhou skupinu dávají další materiály. K těm dalším materiálům máme webináře a já jsem vám tady dal ochutnávku třech různých linků, abyste si na nich mohli brouzdat a podívat, co by vás tam mohlo zajímat. A na společné hodině češtiny s cizinci středoškoláky je specifické za prvé to, že učíme ty lidi používat nástroj, který je do nás vrostlý tak, že si to sami ani neuvědomujeme. A za druhé jsou to specifická témata. Některá jsou pro nás zdánlivě samozřejmá, jako pozdravy. A druhá nám mohou otevírat nečekané obzory. Důležité je navázat spojení s těmi středoškoláky a zůstat na své cestě. To znamená, že jsem zvědavý na to, jak téma prožijí druzí, co si o něm myslí, ale nezapomínám na to, že mám svůj život. Jsem tu pro studenty, ale nikoliv do roztrhání těla. Na to se často zapomíná, že učitel má svoje hranice, limity a také potřebuje od někud čerpat. Takže čerpejte, myslete na sebe a propojte se. Buďte jako velryby, navažte spojení a buďte na své cestě. Rychleji to neumím. To je vše. Já děkuji Radimovi za jeho příspěvek, abyste byli v obraze, já to musím říct. Radim v pátek instaloval akvárium, čímž se ponořil do vodního světa a je zcela jasné, že prostě ho inspiroval i k dalšímu přemýšlení a k dalším paralelám. Takže já mu tímto poděkuju. Všechny odkazy na webináře, které budou hodně za zkušeností a hodně za praktickými radami, najdete v mailu, který vám pošlu po konání tohle webináře. A pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak už teď můžete se přihlásit a můžete je položit. Já budu postupně dávat slovo kolegům. Samozřejmě, kdyby nějaké dotazy ještě zbyly, tak potom budeme odpovídat i dál písemně. Tak, paní Kneslová, máte slovo. Tak já po tomto metonymickém tedy příspěvku zcela konkrétně a profáně chtěla jsem se zeptat, dokdy má krajský úřad čas na zveřejnění škol určených, protože tady u nás v Karlovarském kraji dosud jsme neobdrželi ten seznam. Přitom ze zákona, jak už tady bylo zmíněno, máme obepisovat rodiče. Takže to je první můj dotaz. A druhý dotaz, jestli musíme... Tak já zkusíme paní Černíkové dát prostor, aby jsme to nezapomněli. Ano, ano. Já vám řeknu popravdě, paní Černíková hledá v platném znění vyhlášky, já to nevím. My jsme, abych řekla pravdu, my jsme zatím krajské úřady byly informovány, jakmile ta vyhláška byla uveřejněna ve Věstníku, ale ještě jsme je neobesílali, abychom je, a já se přesně podívám, jak je to v platné legislativě, já to nevím, ale teď už mě do mailu poslal hlavní město Praha seznam určených škol. A dokdy to mají povinnost, já se vám podívám, já to nevím. Já si to nepamatuju z hlavy. No já to každý den sleduju, teda, protože jsem je koordinátorka vzdělávání žáků cizinců na školách a vím, že jsem je potřebuji obepsat ty rodiče. A každý den sleduju ty stránky, prostě to tam není, takže jsem i volala do škol určených, které byly v loňském roce, jestli mají nějakou zprávu od krajského úřadu, že by znovu byly školami určenými, ale oni také tu zprávu nemají.
takže jsme tady trošku v začarovaném kruhu, že jak vy jste zmiňovala, jsme povinni nabídnout tu jazykovou přípravu, ale my nevíme a loni to byla stejná situace, my jsme až do října nevěděli, co vůbec těm žákům nabízet. A to je docela, už mají i po různých adaptačních kurzech, už se sami chodí ptát a je to docela tristní stav, takže jestli tam je nějaká doba, protože já osobně jsem ji nenašla, když jsem si sama pročítala legislativu. No, já si myslím, že tady není, že se má za to, že je to bezodkladně. Tak já si myslím, že asi bude rozumné, když napíšeme nějaký mail těm koordinátorům. Z jakého jste kraje? Karlovarský. Jo, no, takže když jim napíšeme kontakt, nebo když jim napíšeme, že to potřebujeme zveřejnit. V každém případě my máme povinnost to zveřejnit, když já potom na tom webináři všem napíši, aby mi tu informaci předali a s ohledem na to, že už ten webinář proběhl. Mně přišlo takové, nebo přišlo nám takové hloupé okamžitě jim psát, protože v jádru tu informaci dostali pozdě, ale samozřejmě ty lhůty běží. Takže z mé strany slibuji, že oslovíme všechny krajské úřady a budeme chtít od nich seznam určených škol. Dobře, děkuju. A potom ještě jeden dotaz. Jestli i na středních školách musíme uvádět do školní matriky informace o tom, že znalost jazyka je u žáků nedostatečná, protože nám se sem samozřejmě v prvním kole to těch příchodů dostali žáci, kteří nemuseli projít přijímacím řízením a mají prostě tu znalost češtiny velmi špatnou, neodpovídá to ani A2, byť se teda rok snažili, ale nestihli to, nezvládli to, nejsou třeba tak jazykově nadaní. A jestli to taky musíme zavádět do matriky, jako to mají základní školy za povinnost. Já tohle to úplně nevím, ale vím, že dělají se různá šetření a je velmi dobré, když tam ta informace je, protože pak aspoň máme přehled o tom, jestli ti žáci to potřebují nebo ne, tak já se na to zeptám, na tu povinnost, ale z hlediska praktického je vždycky dobré mít informaci, že tady máme žáky, kteří potřebují jazykovou podporu. Já jim to třeba píšu do PLPP, jo, do těch podpůrných opatření, tam napíšu zcela konkrétně, jaké jsou úrovně, ale teď jsem se tady v jednom dokumentu právě dočetla, že to máme uvádět do matriky a úplně se... Já tohle to nevím, já si hned dělám poznámku, já tohle to přesně nevím, jestli tu povinnost máte. No z toho ale... to vyplývalo, že ano, já vám rovnou i řeknu, jaký to je dokument, kde jsem to přečetla. Ano. Kde mě to teda zmátlo. Jste vteřinku vydržíte. Já jestli vám do toho můžu vstoupit, ano, tak to. tohle je kolonka, která se nově zaváděla u základních škol a Národní pedagogický institut prostřednictvím Radima Ošmery připravoval informace, jakým způsobem vyhodnotit, jestli ta kolonka bude zaškrtnutá ano či ne, ale pokud vy ji nemáte ve svém zahajovacím výkazu, tak to není povinnost. Já už to vidím. Tohle se řešilo u základních škol tedy. Jo, ono to vyšlo v souboru pedagogicko-organizačních informací pro mateřské, základní a střední školy. Takže na základě toho já jsem se domnívala, že, a tady to není rozlišeno, tady je to pro mateřské, základní, střední školy, konzervatoře, vyšší odborné školy, základní umělecké školy a tak dál. Tak na základě toho jsem se domnívala, že se nás to teda taky týká, protože tam nebylo třeba jenom pro základní školy, ale ta informace je tam i tučně v tom sborníku. Tu kolonku byste tam ale měla v tom výkazu. Tam je na to připravený formulář a ve chvíli, kdy ten formulář se vám v tom výkazu nezobrazí, ten začátek, tak se to té školy netýká. Takže pokud to není ve škole online ve výkazu, tak ne. Dobře, pokud to nemáte ve výkazu, tak by to nemělo být. Dobře. My jsme dělali opravdu metodickou podporu pro základní školy a já myslím, že ta myšlenka byla zjistit právě, kolik dětí na základní škole potřebuje tu nárokovou podporu. A
ale my vám to napíšeme, když tak do v mailu budeme odpovídat na tyhle dotazy, které nejsme schopni třeba specifikovat. Jo? Už mám jenom krátkou prostě ujišťovací otázku, jak nám tady nastoupili ti žáci v té první vlně a neprošli tím přijímacím řízením, kde jsme nemohli otestovat na jazykové znalosti. Tak vlastně se sem dostali žáci s tou nulovou znalostí, o tom jsem hovořila. My jsme jim přizpůsobili vzdělávací obsah, poslali je do poradny, ale rozumím tomu dobře, že teď, když jsou ve třetím ročníku vzdělávání, tudíž vzdělávali se tady 2 roky, a přestože měli v minulých letech upravené to vzdělávání natolik, že jim byla nahrazována některá výuka plně češtinou jako druhým jazykem, tak prostě od tohoto školního roku se na ně hledí jako na normálního studenta a nemají nárok na nějakou úpravu výraznější typu, že jim nahradíme plně český jazyk a literaturu češtinou jako druhým jazykem. To o tom adaptačním období, že by mělo skončit po prvním roční, po roce, to je zatím doporučení. Není to povinnost, takže můžete jim stále nějakým způsobem upravovat vzdělávací obsah. Tam je jedině problém v tom, aby měli dostatečné penzum informací pro závěrečné zkoušky. Mm-hmm. No a to určitě mít nebudou, že oni se 2 roky učili češtinu jako druhý jazyk, nikoli učivo toho předmětu český jazyk a literatura. Tím pádem teď jako oni ani neví, co, jestli přerušit, věnovat se rok jenom jazyku, nebo co vlastně dělat. A my bychom taky rádi zabránili tomu odlivu. No jasně. No a navštívili školské pedagogické zařízení, že by jim dali nějaké opakování nebo něco takového? Ne, školské poradenské pracoviště zatím nenavštívili z toho důvodu, že se na ně ještě nedostalo. Takže to je takové, jako taky my jsme v kruhu, ti nám volali, a tě tam neposíláme, že máme jiné nástroje, kterými prostě se o ně postarat. Takže tady to bylo takový začarovaný kruh. Momentálně mám jednu žačku, která je na velmi špatné úrovni, protože prostě prošla traumatem a nebyla se během prvního roku schopná vůbec jako učit češtině. A teď je ve třetím ročníku a najíždí do toho normálního programu, aby za 2 roky necelé odmaturovala, a teda je to pro ní jako velmi demotivační a myslíme si, že skončí, pokud by se jí nedalo teda nějak pomoci. Na školu určenou už nárok nemá, že jo, a teď řešíme, co teda s ní, jestli jde ještě nějak pomoc v našich jako kompetencích, v našimi podpůrnými opatřeními. Teď se někdo přihlásil, třeba je to ke mně. Jaká je to škola? Střední umělecko-průmyslová škola Karlovy Vary. Jo. A ona je na oboru oděvní design, takže praktickou výuku jsme jí nenahrazovali, tam jela naplno jako všichni ostatní. Ona je manuálně velmi zručná, ale prostě ty předměty maturitní, jako jsou dějiny výtvarné kultury a český jazyk a literatura, tam se učila češtinu jako druhý jazyk a prostě ty pokroky u ní jsou minimální, protože tam měla úmrtí v rodině v rámci války a je to prostě komplikovaná situace. A teď vlastně správně podle legislativy my už bychom ji měli připravovat jako běžného studenta. A chtěli bychom udělat všechno správně, jak legislativně, tak ale trochu i lidsky, nebo ne no trochu, ale i lidsky. A jeví se nám to opravdu teď jako zapeklitá situace, protože na tu školu určenou ona nárok nemá. A my ani nevíme, která škola určená bude. To je další situace. Jo, takhle, jako. No to jo. Dobře, no tak to já se... No, tak protože vy určenou školou nejste. Ne, my nejsme. Ale máme v chatu, že v Karlovarském kraji byla určena škola již v červnu. Stravová. Jsem z Karlovarského kraje. Jsme školou určenou a dostali jsme pověření, teď se mi to pohlo, tento školní rok již v červnu. Mm-hmm. Ale nevisí to na stránkách, nevisí to nikde. My jsme to hledali tady ještě s dalšími školami, jsme komunikovali a nikde to nevisí ten seznam. Ten seznam, který my potřebujeme, abychom vlastně obeslali ty žáky a zákonné zástupce, kam se můžou jít vzdělávat. Jasně. Bezplatně. Jo. Tak to máte příslib, že paní Čenková obepíše všechny kraje s tím, že jí ty seznamy poskytnou. Mm-hmm. A ještě jsem chtěla jenom k té žákyni, to je asi opravdu
jako specifický případ a bylo by potřeba to řešit asi i jako tím, že třeba zavoláte buď nám na Karlovarský kraj, mě nebo paní Černíkové a budeme to řešit už individuálně, protože tam bude pravděpodobně potřeba nějakého dalšího vyšetření v pedagogicko-psychologické poradně a jiných podpůrných opatření, protože to opravdu je specifický případ, jo. To není tak, že by to bylo běžně a i u českého žáka bychom to řešili nějakými dalšími podpůrnými opatřeními a například rozložením ročníku a tak dále, takže bych to přepnula na nějakou další konzultaci a kontaktujte nás a my s tím můžeme potom nějakým způsobem zacházet. Dobře, tak moc děkuju. Já taky, děkuju moc. Děkujem. Tak máme tam dalšího přihlášeného, Dřímalová Iveta. Máte slovo. Dobrý den. Slyšíme se? No. Dobrý den, Dřímalová. Já se ptám za pedagogicko-psychologickou poradnu v Karlových Varech. Mám dotaz ještě k těm maturitám. Posílala jsem dva dotazy ohledně vlastně úpravy maturitní zkoušky a zajímalo mě to, jestli ti cizinci musí mít nějaké předchozí péči v tom poradenském zařízení, to znamená vydané doporučení ke vzdělávání, protože my trošku řešíme problémy s legislativou a my u žáků, kteří i u českých žáků, kterým vlastně vydáme doporučení k úpravě maturitní zkoušky bez předchozího nějakého zařazení v poradně, i když na to mají nárok, tak jsme řešili vlastně s inspekcí dost stížností, protože inspekce nám to vytýkala, že jsme to vydali, že jsme na to neměli nárok to vydat. Je to trošku v rozporu s tou vyhláškou, protože tam je řečeno, že zpravidla ten žák bývá vlastně rok, alespoň by měl být v tom poradenském zařízení zařazen a mělo by mu být vydáno doporučení. Tak mě zajímá, jak je to tady u těch cizinců. Jenom se chci zeptat konkrétně, když střední škola poskytuje nějakou jazykovou podporu, snaží se v rámci školy zajistit vlastně rozvoj toho studenta, poskytuje nějaké doučování, pak třeba ve třetím, ve druhém ročníku zjistí, že to je nedostačující, pošle nám ho do poradny, my tady uděláme komplexní vyšetření, zjistíme, že tam je vlastně ta jazyková bariéra, vydáme doporučení, pak je samozřejmě nárok u maturitní zkoušky na nějaké navýšení času a další úpravy. Ale jak je to teda u cizinců, kterého by nám poslali, dejme tomu, v tom čtvrtém ročníku, nebyla by tam předchozí žádná péče, jak máme teda postupovat? Má škola, ta střední škola, možnosti nějaké úpravy maturitní zkoušky jenom na té své půdě bez nás, nebo existuje něco takového, nebo jestli byste to mohla zkusit specifikovat? No, zatím to je pouze to, o čem jsem mluvila, že když se žáci vzdělávali v předchozích 8 letech, alespoň 4 roky v zahraničí, mohou prostřednictvím přihlášky požádat ředitele školy o navýšení času a využívání překladového slovníku. Mm-hmm. U všech zkoušek. Na všechny ostatní úlevy musí navštívit vás. Ano. Zatím je možné, že vznikne nějaké opatření obecné povahy pro konání maturitní zkoušky v roce 2024. Zatím není dohodnuto. Pokud byste potřebovala konkrétní informace, tak když tak kontaktujte, na MŠMT má maturitní zkoušku v koncepci paní magistra Králová. Mm-hmm. Tak když tak na dočetu vám na ní napíšu kontakt, ale jakoby zatím nic jiného není. Není nic jiného, dobře. Ne, je to přesně dobře. Tak, jak jsem to měla v té prezentaci. Já nevím, jestli kolegyně Krčmářová někde
doplnit. Ano, dobrý den, Barbora Píčmařá, dobrý den. Já tady mám v gesti především přijímací zkoušky, ale co se týče maturitních zkoušek, tak nevím, jestli jsem správně jakoby porozuměla dotazu, ale jenom bych chtěla upřesnit, to, že je žák cizinec, tak automaticky nezakládá nárok na úlevy u maturitní zkoušky nebo uspůsobení maturitní zkoušky, pokud tam teda nejsou ty 4 roky z 8. Jo, já vím, nebo úplně nevím, jestli jsme si porozuměli, ale úlevy u maturitní zkoušky, uspůsobení maturitní zkoušky může mít žák jenom v případě, že má nějaké, dejme tomu, specifické poruchy učení a tam platí ten rok. Tam opravdu to stanovisko je, že ta diagnóza musí být minimálně rok stará. Je to z toho důvodu, bylo to od počátku, tak to bylo to z toho důvodu, aby se to nějakým způsobem nezneužívalo, toto opatření. Takže pokud má žák specifické poruchy učení diagnostikované déle než rok před podáváním přihlášky k maturitní zkoušce, tak má nárok na uspůsobení maturitní zkoušky. To, že je cizinec, tak samo o sobě tento nárok nezakládá. Mm-hmm. Ano. Jo, a co se týče opatření obecné povahy, tak to je tak, jak teda zmiňovala kolegyně, to zatím nevíme a je v jednání a uvidíme, jakým způsobem tam budou úlevy pro ty žáky s dočasnou ochranou, ale to se teda netýká cizinců obecně. Mm-hmm. Dobře. Tak děkuji za informaci. Děkuji za odpovězení dotazu. Já tedy, odpověděli jsme dotaz paní Dřímalové, to znamená, že teď nemáme dalšího nikoho přihlášené na dotazy, ale já si dovolím ještě v rychlosti projít v chatu dotazy, které jsem si stačila zaznamenat. Máme tady asi upřesnění, jestli se týká příprava všech žáků nebo jenom ukrajinských žáků. To často je matoucí, takže tam bychom asi měli říct, že jazyková příprava se týká všech žáků, aby jsme v tom jednou provždy udělali jasno. Tak. Dobrý den, mám dotaz. Ve škole v současnosti máme 2 studenty z USA do primy a 5 studentů na vyšším gymnáziu Septima. Není ideální tyto studenty. Není ideální tyto studenty spojit, aby v ale v primě jsou pouze 2 a není možné pro ně vytvořit samostatnou skupinu. Jaké řešení je možné? Děkuji za odpověď. Tady je ten problém s tím, že vlastně máme 2 v základním vzdělání a 4 a 5 na vyšším gymnáziu. Je, takže tam jako paní se ptá na to, jestli jdou spojit do nějaké skupiny. Jako, že by se ty z toho nižšího stupně vzdělávali s těmi studenty z vyššího stupně. Pokud mají tu jazykovou přípravu tedy, jestli jsem to pochopila, tak ano. Já si myslím, pardon, že by to legislativ... No. Jestli do toho můžu vstoupit, ale tady je... Tady paní píše, že není ideální tyto studenty spojit. No, ideální možná ne, ale v primě jsou pouze 2 a není možné pro ně vytvořit samostatnou skupinu, ale to je možné od 2. To jo, ale musí být školou určenou. No, pokud by bylo byly školou určenou. To jo, ale škola určená můžou být až od 5 žáků. To jo, ale skupinu můžou... To jo, ale školou určenou můžou být až ale od 5 žáků. To je základní škola. Vzdělávání. To je základní ano. Škola. Ano, já jenom jsem to chtěl jako zpřesnit, že pokud paní Kodrová tu je, tak to může ještě ona upřesnit, ale pokud by byly školou určenou, tak tu skupinu můžou otevřít od 2. Jenom jsem to chtěl jenom... Jo. Ano, ano, v základní vzdělávání ano. Ale museli by být školou určenou a určenou školou by se staly jenom, když by si o to požádali, protože mají 5 a více student, žáků, ano, a nebo nárokových. Mají 5%. Ne, pardon, to je střední škola. Ne. Že mají 5 a více žáků s nárokem, tak. Jo, takže tam jde o tohle, že
Ale dobře, když bys napsala, že nemůžou určit, tak pravděpodobně není školou určenou. Tak je otázka zní, jestli můžou vlastně ty dva žáky, když jsou v jedné škole, přidat do toho vyššího gymnázia. Z té primy do toho vyššího gymnázia. Tam jde o tu možnost, jestli vlastně do té skupiny můžou přidat další žáky, kteří vlastně podle té legislativy nemají nárok na to vzdělávání v té skupině. Protože když si odmyslíme, že mají nárok v té základní škole, tak tady by v té střední škole, v té vyšší, by byli jako žáci, kteří nemají nárok, ale na základě jejich potřeby by se tam teoreticky jako dali přiřadit. Jestli je to možné vlastně je tam přiřadit. No u těch obou modulů, jak u základního, tak u středního, když ta skupina jednou vznikne, tak vždy do ní lze kohokoliv přidat, pokud to není na úkor kvality vzdělávání. Takže by to mělo jít, pokud jednou tak skupina vznikne. A jsou žáky téže školy. Ano. Jo. Děkujeme za odpověď. Dobrý den, můžeme tedy do skupiny zařadit i žáky, co jsou včer více jak 24 měsíců. Máme žáky, kteří by zařazení do výuky potřebovali. To jste právě odpověděla, že to lze. Dobrý den, navýšení času UMZ a slovníku, o které žádá ředitel školy, je nutné návštěva SPZ, tam je pomlčka, to mě zmátlo, nebo stačí jen žádost řediteli SŠ? Stačí žádost. Ne? Ano, v případě to, co jsme několikrát tady opakovali, že se vzdělává kratší období, to značí, že se v předchozích 8 letech alespoň 4 roky vzdělával v zahraničí, pak nemusí navštěvovat ČPZ a napíše žádost pouze řediteli školy. V ostatních případech musí navštívit ČPZ. Takže v tomhle případě zní odpověď nemusí. A pak máme ještě jeden dotaz. Dobrý den, sčítá se doba vzdělávání 24 měsíců ze ZŠ? Myslíme tím přechod na SŠ. No, když měl rok na ZŠ, tak může mít další rok na SŠ. Když přijde na tu střední školu, jestli vlastně v tu chvíli se začíná počítat ten jeho pobyt na té střední škole a to je to vzdělávání, nebo jestli se počítá vzdělávání celkem, to znamená základní a střední škola. Dohromady. Počítá se vzdělávání v celkem, protože v tom právním předpisu je vzdělávali se včera. Takže ta základní škola se do toho počítá, protože ten právní předpis stanoví vzdělávali se včera. Jo, takže počítá. Dobře. Tak jo. Tak my jsme zodpověděli všechny dotazy, které se nám objevily, které byly položeny a část dotazů z chatu. Prosím, nevím, jestli to nezaniklo, tady pan Zdeněk Pečenka píše, že jsem z Karlovarského kraje, jsme školou určenou a dostali jsme pověření pro tento školní rok již v červnu. Takže tak. To je odpověď paní, která se tázala. Jo. Zlínský kraj taky píše, že mají určené školy. Tak já ještě procházím ten chat a ještě tady přibyly dotazy, tak s dovolením ještě paní Procházková se hlásí. A paní Procházková se hlásí, výborně, tak ona si ho položí sama. Paní Procházková, máte slovo. Dobrý den. A to je jiná paní Procházková. Pardon, máte slovo. Děkuji. Dobrý den. A tady paní Procházková ze střední vinařské školy ve Valticích. Já bych se ráda zeptala na takovou věc, která úplně nesouvisí s jazykovou podporou, ale už se týká toho dalšího kroku.
To je, že my vlastně s každým tím žákem, který k nám nastoupí, děláme takový interní vstupní pohovor ve smyslu toho, abychom věděli, jak je na tom s těmi jazykovými znalostmi, jak je na tom vůbec s tou adaptací tady, nejenom teda v rámci kolektivu, což se ukáže během třeba toho měsíce dvou, ale spíš jestli už je stanovena ministerstvem nějaká metodika na tyto věci, nebo bude se vůbec něco takového vytvářet, nebo je to na takovém tom zdravém odhadu toho školního poradenského pracoviště, nebo toho člověka, který se tímto vlastně zabývá, má toto na starosti. Myslela jste něco obdobného, jako mají základní školy diagnostický test, tak nějaký test jazykových znalostí před vstupem na střední školu? To úplně ne, spíš celkově taková ta podpora nebo to přijetí, to vyjádření těm studentům, že je tady někdo konkrétní určený pro ně, kdo se jim může věnovat v případě jakýchkoliv prostě potřeb začleňování do toho procesu. Spíš jakoby toto, nemyslím, že to samozřejmě to souvisí i s tou jazykovou podporou, ale celkově s tou adaptací vůbec. Jako za nás jsme zatím na žádnou metodiku nemysleli, jestli tam se zdá, že by to bylo jakoby vhodné. No, já jsem spíš chtěla vědět, jestli něco takového se řeší. Existuje to, pakliže ano, což teda teď už vím, že nic takového není. Nemyslím si, že by to bylo nutné, protože každá škola si toto vlastně může nastavit určit sama. My jsme si to takto nastavili, určili, přijde mně to jako vhodné, že vlastně ke každému máte prostě nějaký zápis, složku o tom studentovi a víte třeba i na té praktické výuce, co mu dělá potíže nebo kde naopak potřeba mu trošičku pomoct. Spíš je to taková naše interní iniciativa, a třeba mě i zajímalo, jestli víte o tom, že jiné školy to dělají také, nebo píš jako takový jenom informativní dotaz. No. Nevíme o tom, popravdě. Já nevím, jestli kolegové z NPI, ale já ne. Mhm. Dobře, tak jo, děkuju vám. Děkujem. Já ještě tady mám dotaz. Dobrý den, jaké možnosti jazykové přípravy a podpory mají žáci střední školy, jejímž zřizovatelem je církev? To je asi ještě věc, která tu nezazněla směrem k středním školám jiných zřizovatelů. Jsme církevní střední škola. V prvním ročníku máme žáky s udělenou dočasnou ochranou. V dalších ročnících máme celkem 8 žáků s nedostatečnou znalostí ČJ. Všichni byli vyšetřeni v poradně a budou mít upravené podmínky maturitní zkoušky. Je možné, aby jim poradna napsala také hodiny češtiny v rámci podpůrných opatření a toto podpůrné opatření jim poskytoval pedagog zaměstnaný v naší škole? Ano. Poradna může napsat jakákoliv podpůrná opatření, která se vztahují k žákům, kteří mají potřebu podpory. Je to na té poradně. To je těch 200 hodin. Paní Malgoša Procházka se hlásí, tak jestli to chcete doplnit, to je její dotaz. Ano, dobrý den, to je totiž můj dotaz. A nám totiž poradná tvrdila, že na střední škole nemůže vůbec žádné hodiny češtiny jako druhého jazyka napsat, tak právě proto jsem ten dotaz položila. Kolegyně Kršmářová se k tomu hlásila taky a já dám do chatu tu informaci, co jsme zveřejnili mezi tím. Tam určitě je uvedeno, že podpůrné opatření druhého a třetího stupně s doporučením rozšířením výuky češtiny jako druhého jazyka nebo s navýšením češtiny jako druhého jazyka je možné. To bude spíš nějaké nedorozumění. Ano, já jsem se nehlásila teda, ale nicméně samozřejmě poradná podpůrná opatření může psát bez ohledu na to, jakoby do které školy to dítě chodí, respektive do školy, kterého zřizovatele a
Není tam žádné omezení, prostě standardní podpůrná opatření pro žáky cizince samozřejmě poradna psát může, to není nějak omezené, respektive je to omezené tím počty hodin, ale nechápu, proč poradna řekla, že to nemůže napsat, není to pravda. A my jsme základní škola i střední škola a na základní škole poradna nemá vůbec žádný problém nám to psát a my normálně ty hodiny poskytujeme, ale řekli nám, že na střední škole už tato možnost neexistuje. Ne, ta vyhláška 27, to samozřejmě umožňuje i na středním vzdělávání. Je to opravdu, prostě je to umožněno, není tam žádné omezení. Dobře, děkuji. Podívejte se do té vyhlášky 27, já ji teď teda nemám před sebou, abych vám to přímo ocitovala, možná ji v rychlosti najdu, ale tam je to výslovně uvedeno. Já ji zkusím teda rychle najít. A my právě z toho důvodu, protože to bylo, že jaksi nějaké informační šumy byly, tak k tomu před 3 lety vydalo ministerstvo školství metodické doporučení, jehož odkaz jsem vám poslala do chatu, které se jmenuje metodické doporučení pro poskytování služeb školských poradenských zařízení žáků s nedostatečnou znalostí vyučovacího jazyka. A to platí i pro střední školy. Výborně, děkuju. Já to doporučení znám, ale právě jsme měli... nepochopení s tou poradnou, která to uplatňovala pouze pro tu základní školu a říká nám, že na střední škole na to prostě není prostor, není místo, že to není vhodné. Ne, je to určitě vhodné, jako velmi, my to doporučujeme. My jakoby víme, že obecně na těch středních školách je to využíváno velmi málo těma poradnama. V podstatě jsme trošku tušili, že to je proto, že to ty poradny nevědí, proto, jak říkala kolegyně, se vydalo to metodické doporučení. Možná myslí, že to není vhodné jako metodicky, nebo já nevím, ale každopádně legislativně to možné je. A budeme rádi, když se to bude využívat, protože víme o tom, že se to využívá málo. Výborně, děkuji moc. Děkujem za zodpovězení otázky. A ještě tady máme. Mají žáci bez dočasné ochrany možnost být přijati na SŠ v průběhu školního roku, nebo tato možnost nadále zůstává pouze pro dočasnou ochranu? Ta možnost zůstává jenom pro dočasnou ochranu. Umožňuje to zákon Lex Ukrajina. Mluvíš o prvním ročníku, jo? Přijetí do vyššího ročníku je samozřejmě možné podle školského zákona, ale přijetí do prvního ročníku bez vyhlášeného přijímacího řízení je možné jenom pro žáky s dočasnou ochranou. A bude to tak i nadále, neplánujeme v tom změnu, je to z důvodu, aby se neobcházelo přijímací řízení. Děkujem. Jo. A poslední dotaz. Loni jsme byli určenou školou. Měli jsme 5 žáků z Ukrajiny. Nyní jsme stále určenou školou, ale máme jenom 2 žáky, žádné jiné cizince. Bude krajský úřad přehodnocovat systém určených škol? Tak to je asi spíš na tom, jaké doporučení dává ministerstvo krajům nebo jaké mantinely jim dává. No, ty mantinely jsou stejné tady. Měli by tam mít minimálně 5 žáků. Pokud jsou jedinou školou v kraji, tak ten počet, nejnižší počet žáků není stanoven, ale pokud mají pouze 2 žáky, tak je velkou otázkou, jestli opravdu ten kraj je jako určenou školu nechá, ale pokud nejsou jedinou školou, tak vlastně dle vyhlášky nemohou tu skupinu otevřít, protože mají pouze 2 žáky. Takže pro ně by bylo jediné možné řešení, případně, že by do té skupiny zařadili ještě žáky z jiné školy, aby si ponechali ten statut určené školy. Ale zdali je určí kraj, je věcí kraje, ale jestli otevřou tu skupinu, tu mohou otevřít jedině, když tam budou mít minimálně 5 žáků. Taky jako v loňském školním roce se stalo, že bylo mnohem více určených škol, než škol, které skutečně potom tu výuku otevřely. A já, jestli vidíte, co jsem nazdílela, tak my jsme
Cita před třemi lety vydali právě stručný leták, který shrnuje podpory žáků s nedostatečnou, teda podporu žáků s odlišným mateřským jazykem. Vydali jsme to před, těsně před ruskou agresí na Ukrajinu, takže se tam některé věci nejsou aktuální, protože se tam nemluví o dočasné ochraně, ale velice stručně ten leták shrnuje možnosti jazykové možnosti, jakou podporu mohou žáci středních škol získat. Právě protože jsme věděli, že to ti žáci nevyužívají. Takže tady je stručné shrnutí. Je zase, najdete to na webových stránkách, můžeme to na tom, na těch střední školy, žáci, cizinci, o tom tak jsem to teď taky nazdílela. My dáme odkaz do zpětnovazebního e-mailu, tak já vám tam ty odkazy všechny přidám. Tak. Takže já koukám. Ano, děkuji, řešíme to s jinou školou. Tady někdo píše. Prosím tě, už dlouho se hlásí paní Knesplová. Tak dáme slovo paní Knesplové a tím se posuneme k rozloučení, protože už natahujeme hodně. Tak děkuji, já jenom rychle, jestli ministerstvo uvažuje o tom, že by sjednotilo přijímací zkoušku na střední škole, myslím tím tu jazykovou část pro ty cizince, nebo jestli stále to má zůstávat na školách, že každá škola si udělá nějaký vstupní rozhovor s tím cizincem a podle toho určí, jestli ho přijme nebo ne. Mm-hmm. My jsme tohle téma docela diskutovali, měli jsme k tomu nějaké webináře. Nakonec se došlo k závěru, že to nechceme sjednocovat, protože opravdu ty školy si to potřebují uspůsobit vzhledem k tomu danému oboru vzdělání a je prostě velikánský rozdíl, jestli se to dělá gymnázium a jestli to dělá nějaká střední odborná škola, případně učiliště, prostě pro svůj obor vzdělání. Takže my to opravdu zatím sjednocovat neplánujeme. A prostě věříme, že to ty školy zvládnou sami tak, aby jim to co nejlépe vyhovovalo. Děkuju. Tak, děkuju za odpověď. Tak, já se teda posunu k dalšímu. Já bych ještě, Halko, tady je ještě, prosím tě, paní Benovičová, ještě si upřesnění k těm výjimkám. Je možné zařídit na škole, nejsme škola určená, jazykovou podporu žáku, i když jsou jen dva na celé škole, mohou navštěvovat hodiny ČJ místo nematuritních předmětů. Nenašla jsem jednoznačné stanovisko. Paní Černíková o těch výjimkách mluvila, byl tam jeden takový, jestli to můžete zpřesnit. Když nejste určenou školou, že by místo češtiny navštěvovali jazykovou přípravu? No... Základní škola má paragraf 50, kde může rodič požádat o uvolnění z nějakého předmětu a ředitel může vlastně místo toho předmětu stanovit jinou formu vzdělávání, český jazyk nebo jiný obsah. A tak já myslím, že ta otázka jde jakoby za tímto, jestli vlastně existuje možnost, že z těch nematuritních předmětů jsou ti žáci jakoby uvolněni nebo a vlastně učili se češtinu jako druhý jazyk? Ne. Takhle... Ne. Ne. Pro tu jazykovou přípravu máme dáno to, že maximálně ze 3 hodin mohou být uvolněni. A to je jedna věc. Druhá věc. Ve středních školách neexistuje to, co je v základních školách, že čeština může být vyučována jako předmět, jako cizí jazyk. My na středních školách nemáme kurikulum češtiny jako dalšího cizího jazyka. A za třetí je velmi těžké a vlastně téměř nemožné z nějakého předmětu žáka uvolnit, protože to může negativně ovlivnit jeho ukončení vzdělávání.
ještě než jsem šla na tu, no prostě nelze, i když jsme se ještě před tím seminářem, jsem se bavila s paní vedoucí, že vlastně takový student na střední průmyslové škole vlastně, kdyby neměl dějepis, že by to vlastně jako by mohl jako zvládnout, ale vlastně nemohl, protože to se mu může negativně promítnout ten jeho nedostatek vzdělání do té maturitní zkoušky z českého jazyka, protože i ta může narazit na Lumírovce nebo prostě nějaké jiné souvislosti. Takže s tím uvolňováním jednak na to není legislativní rámec a jednak je to velice složité s ohledem na to, abychom toho žáka negativně nepoškodili. Negativně je možné, že bychom ho ochudili o penzum znalostí, které mu budou chybět u té závěrečné zkoušky. Odpověděla jsem? Tak asi ano. Paní píše, že děkuje. Tak jo. Já děkuji jo. Taky. Díky, radíme. Tak jo, takže já bych si dovolila náš dnešní webinář ukončit. Poděkuju paní doktorce Černíkové za to, že s námi tady se nechala jemně grilovat a odpovídala na všechny otázky. Bylo by potěšením. Poděkuju Radimovi Ošmerovi za jeho rychlý průlet češtinou jako druhým jazykem a krásnou velrybí nabídku s tím, jakým směrem se dát, pokud si budete chtít zjistit další informace k češtině jako druhému jazyku. Národní pedagogický institut je tu samozřejmě k dispozici a pro vás a funguje na všech mailech, telefonech a tak dále. Chci poděkovat Báře Krčmářové, kolegyni z Ministerstva školství, která zodpovídala vaše dotazy, které se pojí k přijímacím zkouškám, částečně i k maturitě. A přeju vám všem krásný zbytek dne a kdybyste cokoliv potřebovali, tak jsme tady pro vás a dejte nám vědět a jinak přeji příjemný zbytek dne, to už jsem říkala, a hodně úspěchů ve vaší práci s žáky s odlišným mateřským jazykem. Naschledanou a všem děkuju. Děkujeme a hodně sil. Naschledanou. Děkuji. Naschledanou.